Vítám u mikrofonu trenéra domácího týmu Ondru Marka. Dobrý večer. Nejdříve gratuluju k vítězství na Azorech. Díky. A jak to vypadalo? No tak cesta byla poměrně náročná, je to 4,5 tisíce kilometrů, myslím si, že jsme to zvládli velice dobře, vo všem se rozhodovalo ve třetím setu, kdy jsme prohrávali 22-18 tuším, potom měli Azorské ostrovy dva setboly 24-22, ale podařilo se nám je odvrátit a pak už jsme byli lepším týmem. Tak ve středu věříte v postup přímo nebo si sáhnete na zlatý set? Já tě trošku opravím, budeme hrát v úterý, ale věříme si, že vyhrajeme přímo, nebo postoupíme přímo a že využijeme tady toho velkého prostředí, velké haly, protože Azory měli velký problém s přihrávkou a v malé tělocvičně, která tam je, měli problémy, takže si myslím, že v této velké budou mít ještě větší. Dneska začíná série důležitých utkání v boji o první pětku. Přivítáte doma Olymp, jak to vidíš? Já pevně věřím, že se nám podaří urvat nějaký bodík, tajně přemýšlíme i o vítězství, víme, že Olymp má letos dobře poskládané družstvo, ale pokusíme se zaskočit a udržet tu naši šňůru v novém roce, kdy jsme ještě neprohráli. 11. 12. února je v Mladé Boleslavi černobílý minivolejbal. Dcera asi zatím ještě je na to malá, ale neuvažuješ jako hráč míčového sedmiboje, že by se z toho zúčastnil? No tak určitě, když dostanu nějakou pozvánku, tak rád se přijdu podívat a můžu vzít celou dceru, ať si něco vyzkouší. Takže děkuji za rozhovor a ať se ti daří. Díky.